Čauko tady Pity, vítám vás u dalšího videa z našeho herního kanálu Hry na hraně. Máme tady už sedmý díl ze hry Skygrid z Minecraftu. Super, přihlašujeme se, loading. Dobře, a jak jste si všimli, tak nejsme ve skladu, nejsme ani nahoře. Ano, přidělal jsem další patro. Tak, vezmeme to krásně od zhora. Jen tak tady mi krásně od zhora začala týct sláva, nevím jak to, takže vylezl jsem nahoru, kyblem jsem ji vzal, no a teďka pomalinku padá, doufám, že zmizí. Tak, tady nahoře jsem nic neudělal, akorát jsem sundal tyhle ty truhly, možná jsem už udělal v šestém díle. Tak, ten sklad už jste viděli, pokud ne, tak šestý díl, teďka na obrazovce máte odkaz. Tady vlastně můžeme projít, tady máme vlastně všechny tyto suroviny, nic moc nového jsem nenašel, akorát tady mám ten kyblík s lávou. Tak, myslím, že nic nového. Tady je nějaký bordel. A pomocí tady zkratky se dostáváme do spodního patra. Tady je můj pokoj. Tady mám dvojpostel, kdyby přišla návštěva. A jsem tady napojen na moji zahrádku. Skvělou, tady mi bouchl creeper, takže tady jsem to musel tak jen tak dořešit hlínou, které mám málo. No a tady mám pod schodama vejce. Myslím, že jsem našel slima, k čemu mi ale je, že jo? Tady mám prázdnou kdyby náhodou a tady mám vlny. Jinak furt řeším tenhle ten styl sníh a listí, doufám, že se vám líbí. Taky se mi stalo, že jsem kousek od tamtať měl lávu, takže mi celý patro schořelo, což nebylo hezký. Tady mám takový zrychlující prostředek, trošku nahoru se tím bohužel jít nedá, ale tak to mi zase tak nevadí. No a taky si můžete všimnout, teda když vyjdu trošičku výš, doufám, že nám začíná noc, to bych nechtěl. Tak mám tady spoustu waypointů, už mám taky race minimapku, takže tamhle je vlastně prasátko, ovce, tak se také rozhlídnem, home. Tady mám spidera, kdyby náhodou, skeletona jednoho, tady by měl být dole ještě další, tam skeleton. No a ještě tady mám jednu, jo, jinak tady můžete vidět, tak já jsem si zvednul ty sloupy, tady ještě když tak udělám další patra té farmy, teda až budu mít hlínu. Tak asi tady budeme tak pobíhat do té doby, dokud nebudeme moci spát, protože se mi nikam jít nechce. A doufám, že ta láva rychle zmizí, protože tady moje sněhulák strašně straší, veď. Tak, jo, jste zaplý, doufám, že jo. Tady nechávám růzouby, nevím, je to vlastně úplně k ničemu. Možná, kdybych našel boumíl, že bych je nechal věru samohol v nich bydlet, ale teďka je to tady nebezpečné. No a doufám, že už můžu jít spát. Protože mám ještě jednu super věc, vlastně dvě, sakra, proč nejezdím tudy. Tak jdem. Super, můžeme jít spát. Tak už se probuď, Pity, dělej, abych řekl pravdu, tak dneska jsem spal 11 hodin, takže tomhle panáčku se nemám co divit. No a vydáme se tady tímhle hlavním proudem nahoru. Protože když jsem hledal spawnery a tak dále, tak jsem našel uprostřed proudu truhlu. Jeď rychlej. Tak jeď. Nahoru, prosím. No, tak vysokou rychlostí jedeme. Ano, správně. Teď jsme trošku zrychlili. Tak jsem uprostřed proudu našel truhlu, která mě strašně moc potěšila. To se mi snad ještě nikdy nestalo v této hře, že bych byl tak nadšený. No a chvilku později jsem našel truhlu, ještě jednu. Tamhle je pojmenovaná, jmenuje se to WoW truhla. Nevěděl jsem, jak to pojmenovat. Nechal jsem to tam všechno, protože jsem nevěděl, jestli to donesu. Skeleton! Fů, doufám, že vám vybouchly ušní bobínky, protože já jsem docela slušně zařval, když jsem se krotil. Tamhle ta kráva z prvního dílu, která na nás bučela, viď? Správně. Tak doufám, kde ten skeleton je. Nerad bych byl, kdyby mě znovu trefil. Tak, natáčíme 4 minuty, ale zdá se mi, že jsem řekl už 1000 slov. Už mám vyschlo v hrdle. Tak, a teď by to chtělo... Tohle je, myslím, ona, ta truhla. Tak, zkouknem na ní, takže překvapení, 3, 2, 1. Ano, a je tady seeds. Přesně to jsem celou dobu potřeboval. Od prvního dílu jsem hledal vlastně semínko. A strašně se mi ulevilo, tamhle vidím truhlu. Uvidíme, skeletona. Celou dobu jsem vlastně hledal to semínko. Au, hlavně neumřít. A tak to, když tak spadnu na plošinku home, tak a letíme rychleji. Fuh, to bylo parádní docela. Tak. A hned zasadíme semínko. Paráda, budu ho mít tady hned u vchodu. A konečně mám obilí. Hlavně potom nesmím skákat, protože bych si ho zničil.
Tak, taky máme hodiny, což teda nevím, co s nima. Tak, hodiny položíme, kam je položíme? Jdou sem, nejdou. Jdou sem, nejdou hodiny dát sem. Na co jdou dát hodiny? Já jsem je nikdy nepotřeboval. Ne, nechci spát. Tak hodiny budeme mít v bordelu. Myslím, bordel truhle, ne v bordelu. Tak, tohle to tam všechno naházíme, vlastně tohle nechci. Legíny, tohle si ještě vezmu, tady jsem ještě našel sedlo. Tak, sem si hodím kalhoty, ty ještě to dokonce nemám. Sem hodím čestu, dolů hodím vejce, jaký je to vejce, magma cube, přesně tak. Tady na vajec už máme dost. No a vybrali jsme tu jednu truhlu, no a teďka se zkusíme vydat té druhé. Já si vezmu, přesně, vemu si vlastně kyblík, prázdný nejspíš, a vezmu si alespoň půl staku cobblestoneů, protože to bude velice nebezpečné. A doufám, že nám to vyjde, protože tam toho je opravdu super věc. Tak a já si tamhle dolezu a chtěl by to možná sehnat někde vodu. Tak ji vezmeme zatím odsud. Tak uvidíme. A teďka jak se tam dostat, že jo? Ježiš, dítě tamhle. Tak teď to tady takhle budu muset trapně postavit. Doufám, že ten cobblestone generátor rozjedu. Tak dobře. Dobře, bobře, dobře, bobře. Tak, jdeme, vezmeme si tuhle vodu. No a teďka, jak se dostat dolů k wow truhle? Tak, jednoduše, propadneme o dvě patra níž, máme to chvilinku kratší. No a teďka bude... teď se mi to zezdálo kouslo, ale najednou jsem byl trošičku jinde. Tak, a teďka budeme muset skákat opatrně, hlad nemáme. Super. Co si ze mě děláte? Skoro jsem chtěl říct... Ne, neřekl jsem ho to. Sakra, kdo tam vykopal ty kosky? Neříkejte, že jsem to byl já. Pane bože. Zkazil mi to celý díl. To jsem měl takovou dobrou náladu z toho, takže jsem ztratil kyblík. A zase s velkým štěstím jsem spadl na tu truhlu. Já jsem si tady udělal asi ve druhém díle nějakou plošinku, vůbec nevím proč. Jo, ještě bych si tady ve waypointech mohl zapnout. Kde to tady je? Kde to tady je? Sakra, kde jsem umřel? No to je jedno. Tak to necháme na příště. No a jsme na té truhle, WoW truhle. Ona není zas tak WoW, ale pro mě zrovna momentálně je. Tamhle máme creepery, tamhle máme prasátka dole. A tady máme ovečku. Ovečka! Jo, ta mě taky pěkně naštvala. A tady máme spawnerní. Takže koukneme se dovnitř. Tři, dva, jedna! A máme tady dia! A k tomu 57 kousků grass bloků, což je paráda, vezmeme to všechno. A teď mi sakra řekněte, jak se mám dostat domů. Tak, to je trošičku dilema, protože tamhle skočím. Tak sem, tak už jsem to vyřešil. A teď tady mám led, což není hezké, na tom si rozbiju s proměnutím papulu. Jsme dál, potřebuji se dostat k jednomu z těch pramenů. No, ten mám u sebe diamant. Diamant. Opatrně, doufám, že slyšíte, jak drtím svoji klávesnici. Jsme v nějakém proudu, doufám, že to je ten náš. O, jsme zachrá... By to něco padalo? Něco na nás padá? Někdo na nás ze zhora. Kašle. Tak, dneska se musím krotit. Chce se mi nějak moc prostě mluvit, ale ne, jsou to vaky. Vaky s barvivem od chobotnice, nebo jak bych to nazval, nemám tušení. Ježíš, co blbnu, nahoru, nahoru. Zajímavé, proč to nechytám. 8,5 minuty, ztratil jsem kyblík a půl staku koblu, ale tak to jsou, dal by se říct, obnovitelné zdroje, teda až... až na to železo, což mě trošičku teda mrzí. No, docela se mi to líbí, ten sníh a to listí. Spotřeboval jsem na tom teda hafo železa, to musím teda říct. No a blížíme se ke skladu. Super, super, super. Rychle uložíme tam diamant. Pěkně sem. Minecraft nebo Minecart, to nevím co s ním, do bordelu. Vejce teda ne, ale gásta. No to určitě, to možná pustím až... Počká, tam jsme měli. Sapling. Sapling, sapling, sapling. Já se tady stejně nevyznám, i když jsem tady už několik hodin zase hrál. No a tady bych měl mít někde hlínu. Super, stack a tři zarostlé trávy, no tak to je super. Tak to si hned ty tři vezmu.
a doběhneme k ovečkám. Ta, ještě si tohleto schovám sem pěkně. Gásta sem možná pustím až na konci, až budu mít krásně dostavěno. Portnu se k endu a, nebo do endu a půjdeme. Tak, jdeme. Taky, jak jste mohli vidět, nebo doufám, že jste viděli pátý díl Skygard, tak tam vlastně název byl Ovce žere trávu. No, trošičku mě to zarazilo, i když je to vlastně úplně normální, jednoduché, nevím, jak bych to řekl. No ale když se žere všechnu trávu, tak už se nespawne. Takže dávám jí poslední šanci. Poslední šanci, krásně. Vidíte, ona tady prostě se bude takhle jak blázen točit. Teď teda vidíte úplně prd. Ona se tady takhle bude točit, bude takhle dělat breakdance. Ale prostě na tomhletom bloku se nespawne. Takže dávám jí poslední šanci. Dávám jí sem tenhle blok. A jestli ho sežere, ještě sem dám teda ty dva, jestli ho sežereš, tak prostě už vás nebudu chtít. Vlny mám docela, vlny mám docela dost. No a máme natočeno 10 minut, skoro 11. A teďka máme teda dost hlíny, takže nejprve jsem se chtěl pustit do stavby vesnice, nebo začátku aspoň té plošinky, a nebo na mobtrapku, ale rozhodl jsem si udělat tree farmu, kterou budu trošičku potřebovat. Rozhodl jsem si ji udělat takhle vlevo. Počkejte, přesně odsuď. Vždycky to bude kobl. Joj, co to bylo? Vždycky to bude kobl. Přesně tohle jsem chtěl, ještě že u sebe nic nemám. Tak, vylezeme nahoru. Tak. Jo, teď se to kouše. 27 FPS. Tak, nevím, jestli to udělám ze sněhu nebo z koblu. Tak, vemu si jen trošku cobblestoneů, vemu si stone pickaxe. Hlínu si zatím, tak jo, vezmeme si jen trošičku, nebudeme to přehánět, tak a prvním úkolem bude asi udělat nějaký kruh, takže tady bude jedna hlína, sakra, takhle budou vždycky tři mezi, nevím kolik je minimum, ale jelikož tady nebudu mít jenom jeden druh toho saplingu, tak doufám, že to bude stačit, takhle asi to bude stačit pro zatím, tree farma. Já myslím, že jo. Taky nevím, kolik potřebuji místa na výšku. Sakra, jsem trošku teďka nějaký zmatenej. No, tohle bude úplně bohatě stačit prozatím. Tohle to spadne, to se mi nelíbí. Tak, a sem dáme hned línu. No a nad tím nejspíš vykopu jeden blok. Myslím, že to už by mělo stačit. Tak, ještě tebe vykopeme. Začíná nám noc, podle mě. No asi začneme, nebo ne, budeme, jen zatím vybereme tyhle ty nahoře. Z tebe voda chlapče nebude. Super. Tak. Bude to opravdu jednoduchá tree farma, rozhodně tady nebudu. Jablíčko. Spadlo dolů, škoda. Tak, tebe si ještě vezmu, chlapče. Lávu tady zatím necháme, doufám, že se nám... to se mi nelíbí. Ta voda by sekla dolů. Zatím odnesu ty věci. Krása. Bude to se dá docela slušně využívat. Tak, co jsem to chtěl? Jo, kyblíky. Jo, už jenom jeden. No, teď co s tímhle? A mi řekněte, co s tou lávou, prosím vás. Co s tou lávou? Když jí dám... tak mám nápad. Tak. Ne, nesmím schořet. Jo, jenže... Tak to mi nějak nevyšlo. Tady prostě bude láva. A je mi jedno, že mám hned další. Radši ji vezmeme. Hodíme ji na to, ať si tam klidně hoří. Tak ne, nehodíme. Ještě by to chtěl vzít tuhletu. Ale vypijeme radši mlíko. Tak, a teď tady máme tmu. Doufám, že se nám tady budou spawnovat příšery. Mobové, skočíme si krásně také dolů. Bacha na semínka. Nebezpečně blízko. S tou lávou bych taky klikat moc nemusel. Tak, tak nevím, co to je zelený to nad náma. Jo, to bylo to semínko. Radši zavřeme. Budeme velice opatrní. Tak, uložíme si ty kyblíky do truhly. Je tohle železo s tím, no, koul. Tak sem. Saplink radši taky zatím nebude potřeba.
Tak, tohle ňoumíka cobblestone si vezmu ještě jeden sták, toho cest tak málo nemám, i když jsem ho na tu stavbu spotřeboval docela dost. Tak, uděláme jen takhle zatím jednoduchou... Sakra, co jsem to chtěl říct? Co jsem to chtěl říct? Proč jsem chtěl říct seznam? Ne, nechtěl jsem říct seznam. Vypadlo mi to slovo, důležitý slovo. Sakra, cobblestone, ten mi nevypadl, bohužel. Mřížku. No, něco takového. V tom smyslu jsem něco chtěl. Sakra, neumím stavět. Tak, super. Tohle si vezmu, nechám to spadnout. Pane bože. Tak, tebe taky nechám spadnout, zatím je času dost, nějakých 15 minut, hlavně ať nespadneme my. No. Tak tebe asi bohužel nevykopu rukou. Pro mě je to strašně těžká práce, jelikož se mi to docela i seká, nebo neseká. Na Frapsu mám nastaveno maximálně 30 fps, takže se to drží na nějakých 29, no to je tak akorát. To je vlastně skoro maximum, myslím, že 30 ani nejde, že mám maximum 29,99. Nemám tušení. Přemýšlím nad tím, že možná to je moc velká mezera. Ale tak co, to když tak vždycky můžeme změnit. Největší problém asi bude v tom, že se nám tady začnou spawnovat příšery. Nebo mobové, nebo jak jim chcete říkat. Takže nejspíš asi někdy offscreenu udělám střechu. Teda ještě nevím, jestli udělám, protože za tolik materiálu nemám a většinou tady jen tak skáču zběsile a něco stavím. Tak, jedeme. No už jsme docela pokročili. Vypadá to dost vtipně zatím, podle mě. Hm, opravdu to vypadá vtipně. Tam jsme nechali ještě, hlavně nespadnout. Tak, sníh budeme klidně postrádat. No to železo, zkusíme ho čapnout. No je tam dole, ale... Tak jo, budeme se pro něj, obětujeme se. Máme ho, super. To jsem teda nechtěl zrovna takhle. Tak dáme tam hlínu. Tak, jak to tady vypadá? Už mám koblu, moc nezbývá, ale moc místa tady taky nemám nastavení už. Už. Tak. Jinak momentálně, jestli sledujete tohle video, tak na našem kanále probíhá, dalo by si říct, renovace. Ano, dalo by se to tak říct. Natáčíme, sakra. Tam nám vyrostl strom. Natáčíme posledních 5 dní, každý den jedno video, nebo vydáváme, tak aby se to dalo říct. Což je podle mě super. Zhlédnutí to za stolik nemá, protože kdo má každý den čas koukat na naše videa, že ano, ale vážíme si přívalu. Ne! Proč? Hlavně, že jsem si teďka vzal půl staku nebo stak, super. Tak doufám, že ty hlíny jsem za stolik nevypotřeboval. Tak, tohle bude všechno, co se tam vezmu. A jestli ještě jednou umřu, tak tenhle díl ani nevydám. Takže dávej si na mě pozor. Dávej si na mě pozor, ty. Ježiš, to je křivě. Oh. Tak, musíme si dojít pro další krumpáč, protože na ten jsem zapomněl, ten jsem měl zrovna u sebe. A ten byl potřebný. Tak, jdeme. Ten páč naštěstí máme a těší mě ten diamant a ten seed. Doufám, že se mu tam daří, že na něj nebude zima. To by mě velice naštvalo, kdybych se tam došel a prostě on tam nebyl, že by mi ho někdo pošlapal. Nechci říct jako, že já, svedl bych to někoho jiného, ale myslím třeba nějaký mob. Zrovna se mi tam objevil ten creeper, to jsem moc nadšený opravdu nebyl. Pardon. Tak, jak to vypadá? Dobře. Tak co? Já myslím, že to je všechno. No a teďka by to chtělo vybrat ty ošklivé věci, které jsou nad tím. Tady to asi necháme. Super, tady máme hlínu, kterou můžeme potřebovat. Nevím, proč jsem ji bral krumpáčem. Tak všechno to vezmeme krumpáčem, to je za trest. Tak, pokračuj. Vždycky, když koukám na ty moje díly, teda když si najdu čas, abych se koukl, jestli jsem tam nepovídal úplné hovadiny, tak pak slyším, jak furt dokola, ale furt dokola říkám. Tak. Sakra, tohle jsem právě nechtěl. No, tak jsem obětoval trošičku.
Tak, máme bambus. Super, tady je to stejně nebezpečný. Stejně to tady asi budu muset dodělat. Nejspíš bych to mohl dodělat i v tom... Chytl jsem ten cobblestone. Nejspíš bych to mohl dodělat i tou mojí šrafurou. Ten sníh a listí. Tak vezmeme to krumpáčem, určitě to pomůže. Bude to rychlejší. Tak, už se blížíme ke konci. Ne, ke konci, jaj, tohle radši ne. Nebudeme riskovat vodu. Tak se tam dej. Třeba ty, no, přesně tak. Tebe si ještě čopnu dřevo. Bambusy, bambusy, a jak to tady vypadá? Já myslím, že velice slibně. Takže teďka doneseme ty všechny ošklivé věci, které zapříčinily. Sakra, neumím mluvit. Tohle to tam všechno hodíme, je mi to jedno, je mi to jedno. Tak a teďka nejspíš asi všechny oak. Oak stromečky. Oak je co? Dub, buk. Sakra, teď vám nechci kecat. Tak a takhle, sakra, takhle nejspíš dokončíme naší tree farmu. Rozhodně to není moc hezkého, moc světoborného, je to prostě farma na Skygird. Dalo by se říct, že nevím, jestli se někdo dostal takhle daleko z české scény, ze Skygird, protože to už jsem potřeboval všechny saplingy. Tak tím líp, tím líp. Teďka otázka, jestli mi je to třeba nevyhází ta zima, protože jsem tady v zimním biomu. Tak, teď jdem nahoru. A jo, ještě jsem zapomněl na torče. Tak sem si hodíme břízy. Tak. No, tohle to tam taky hodíme. Oh, teď jsem skoro spadnul. Tak teď nevím, co tam házím. Jungle sapling. No, tak ten tady bude hezky rozrostlej. Ale aspoň z něj budu mít listí. A já listí potřebuju. A ještě tady hodíme ty dva spray saplingy. Tak, stále se omlouvám za to, že jsem se nezžil pořádně se svým mikrofonem. Takže nikdy opravdu nevím, co od něj čekat. Tak. A jelikož moje vyjadřování, sakra, nemůžu mluvit, je někdy až dost energické. Takže pletu páté přes deváté a ten mikrofon to ne, že nestíhá, ale sakra, mám tady někde crafting table. Dobře. Ne, že nestíhá, ale někdy ty moje sykavky, prskavky, blablabla, co to tam všechno melu, jsou prostě na něj moc a je z toho hrozný záznam. Tak a teďka tady ještě rozházíme nějak normálně. Proč si říct svíčky? Pane bože, Ježíš mě úplně zkazil. Tak. No a závěrem asi než dodělám vlastně tree farmu, bych se s vámi chtěl rozloučit. Sakra, hlavně nespadnout. Fú. Přesně tak, rozloučit se a nespadnout. Doufám, že se... To byla docela rychlost. Doufám, že se vám dnešní díl líbil. Že rozhodně to nebude váš poslední díl nebo poslední video z našeho kanálu Hry na hraně. Nenatáčíme jen Minecraft, Skygrid a... Ne! Dobrý. Nenatáčíme jen Minecraft, Sky... Teďka jsem zahodil svíčku. Tyjo ježichu. Teďka jsem zahodil... druhou. Pane bože, je to torč. Pane bože, torčka. To už mi stojí za to i umřít, ale tamhle vidím druhou, tak pro ně ještě skočím. Konečně to dořeknu, nenatáčím jenom já, natáčí i Pajoch a FKRum. Pajoch se dostal na server Feed the Beast, takže rozhodně doporučuji jeho videa. Je to zajímavé, je mé. Už mluvím opravdu páté přes deváté, video má přibližně 23 minut. Tak. Ježdi, to je ta... Truhla, to byl ten diamant. Teď se mi teda moc nedaří. Co je tamhle to? Tak vyjedeme nahoru, hodíme tam tu poslední torč. Ano, torč, je to torč. Nic jiného to není. Tak tady krásně, možná vylezeme. Tady už? Ne, tak tady nevylezeme. Nahoru, hlavně se neutopit, jo, tam je vlastně ten blok. Tady nám veselé roste obilí, doufám, že ho sklidím, bude v pořádku. To bylo těsný. To bylo těsný, tak po teď už tam nikdy nechodím. No a teďka před dvou minutami už jsem se s váma loučil. A nakonec jsem se nerozloučil. Tohle to si taky chci vzít. Kde by ještě mohla být tma tak trošku. Super, tady.
No a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Takže čauko!